Jsme rádi, když na tváři našich zákazníků vidíme úsměv. O vaší spokojenost nám jde především. Právě na to se zaměřujeme od chvíle, kdy vejdete do některé z našich parfumérií, až do momentu, kdy dokončíte objednávku na našem e-shopu. Toto video jsme vytvořili, abyste pochopili naše zásady ochrany osobních údajů. Pro nás je důležité, abyste přesně věděli, jak používáme údaje, které nám sdělíte, a jak je zpracováváme k vašemu užitku. Shromažďujeme, používáme a bezpečně ukládáme pouze údaje, které nám dobrovolně sdělíte. A často tak činíte různými způsoby. Když u nás nakupujete online, když telefonicky kontaktujete naši zákaznickou linku, když se zapojíte do nějaké soutěže a když se zaregistrujete do našeho věrnostního programu. Ze všech informací, které nám sdělíte, využíváme pouze ty, které vám mohou přinést užitek. Díky tomu můžeme naše služby přizpůsobit vašim potřebám. Máme přehled o produktech, které zakoupíte, a bude-li některá z vašich oblíbených značek ve speciální akci, ihned se to dozvíte. Nabídky, které vidíte na našem webu, dokážeme přizpůsobit podle vašich zájmů tak, aby byly vždy relevantní. A pokud se stanete členy našeho věrnostního programu, můžeme vás občas pozvat na naše akce. To jsou jen některé z výhod, které získáte, když nám o sobě něco řeknete. Vše, co nám sdělíte, zůstane v bezpečí. Zavedli jsme mnoho opatření, abyste si nemuseli dělat starosti. Nikdy neukládáme údaje o platebních kartách. Používáme technologie, které chrání údaje před kybernetickými útoky. Všechny údaje přenášíme a ukládáme bezpečně. A všechny naše zaměstnance školíme v tom, jak nakládat s informacemi, které poskytujete. Díky tomu jsou vaše osobní údaje v bezpečí. Někdy můžeme údaje předat třetím stranám a přidruženým společnostem, ale pouze proto, abychom vám poskytli další výhody při nakupování. Nad osobními údaji, které nám předáte, máte úplnou kontrolu. Kdykoliv nás můžete požádat o kopii svých osobních údajů nebo si vyžádat jejich odstranění. Ve svém online účtu si můžete také změnit způsob, jakým s vámi komunikujeme. Vaše údaje používáme tak, jak vy určíte. Doufáme, že vám toto video pomohlo pochopit naše zásady ochrany osobních údajů. Případné dotazy vám zodpoví oddělení ochrany dat. A teď ten úsměv, prosím.